Nezapomeňte se prosím přihlásit k odběru tohoto kanálu Svobodného vysílače, abyste nic nezmeškali. youtube.com/c/radio-sv/studio-tapin-radio. Dejte si prosím odebírat tento kanál kliknutím na červenou ikonku v horní pravé části obrazovky s nápisem odebírat a zaškrtněte také symbol zvonečku, abyste byli informovaní o nahrání každého nového pořadu. Tím také nepřijdete o čerstvé premiéry a rozmanité kauzy, které můžete dále sdílet na sociálních sítích. Příjemný, krásný, dobrý večer, dámy a pánové, zdraví vás Vítek na Svobodném vysílači, máme kousek po 19. hodině, jsme tu opět s našimi pravidelnými pořady a programy. V roce 2007 byl ve Spojených státech amerických vydaný patent číslo US 7220852P1 s názvem koronavirus izolovaný z lidí. Coronavirus isolated from humans, který si v tomto roce patentovalo americké Centrum pro kontrolu nemocí CDC. Jde o patent na všechny koronaviry jako takové. Nikdo jiný, kdo nemá povolení, je nemůže zkoumat, studovat je a tedy ani proti nim vyvíjet obranu. Pfizer, Moderna či AstraZeneca musí mít povolení od CDC, aby mohli vyvíjet vakcíny na jakékoliv koronaviry. CDC má tím pádem velmi významnou finanční provizi z těchto patentů. Vlastní také patenty na mnoho vakcín a léčiv. Jde o dekády dlouhý závod o to, kdo konečně vymyslí fungující vakcínu proti chřipce. Anthony Fauci třeba bere provizi z velké části farmaceutik prodávaných ve Spojených státech amerických. Mají to takhle obšlápnuté. Koronavirus je patentovali včas. Pokud od nich nezískáte povolení, nemáte šanci koronavirus zušlechťovat, kultivovat a vyvíjet vakcíny. Pokud povolení získáte, je to za obrovské provize a pouze pro ty největší Big Pharma korporace. Znepokojující otázkou zůstává, jak dlouho byla vakcína proti současnému COVID-19 připravovaná. Vydejte se spolu s námi skládat další kamínky mozaiky monopolu farmacie a zdravotnictví. Souručenství a spojení těchto dvou odvětví znamená zabetonovanou korupci. Podíváme se také na Anthony Fauciho, který sám pronesl v rozhovoru, že způsob, jakým se přefukují, replikují PCR testy dnes, je naprosto nesmyslný. To vysvětluje i bývalý vědecký pracovník Pfizeru dr. Michael Yeadon. Pustíme si také Billa Gatese, který lamentoval nad tím, že jsme nic takového nenacvičovali, nic jsme nepřipravovali, ale teď jsme zaskočení. Podíváme se také na tvůrce PCR testů Kerryho Mallise, který sám pronesl, že tyto testy nelze používat k určování pozitivity a detekce COVID-19. PCR testy jenom 25x až 35x znásobí molekuly koronaviru, který máme téměř každý z nás ve svém těle, aby se dosáhlo na hladinu pozitivní identifikace. Tímto umělým zesílením můžete vykřesat jakýkoliv virus a vytvořit kolem něj obrovskou falešnou bublinu. Ze všech stovek koronavirů se vybrala jedna konkrétní mutace. Ta byla zpočátku smrtelná zejména v Číně, ale v dalších rychlých mutacích značně oslabuje. Je to ale skvělá záminka k tomu, aby se kolem této konkrétní větve COVID-19 vytvořilo scénické divadlo. Emoce, strach, hysterie, zdraví jako rukojmí a do toho uměle zesilované PCR testy. A pandemie je na světě. Ostatní nouzové stavy, krize a opatření přijdou sami. A já už tady vítám Láďu z Kanady. Láďu, vítej na Svobodné vysílače, hezký večer. Zdravím Vítku a zdravím posluchače. My začneme rokem 2007, kdy si americké Centrum pro kontrolu nemocí CDC patentovalo všechny koronaviry jako takové. Už jsem to nadnesl v úvodu. Jedná se o patent US 7220852B1. Odkaz máte v popisu pořadu na YouTube, milí posluchači. Hned jako první v sekci kapitoly je odkazový aparát. Patent nese název koronavirus izolovaný z lidí a byl vydaný konkrétně 22. května 2007. Předně bychom si měli vysvětlit, co znamená pojem koronavirus, protože někdo by mohl nabýt mylného přesvědčení, že jde o současný COVID-19, což není vůbec pravda, ale to je jenom jedna ze stovek mutací koronaviru. Co si tedy americké centrum pro kontrolu nemocí CDC vlastně patentovalo za koronaviry v tom roce 2007? Tady máme takovou kontroverzi v podstatě, protože koronaviry jsou s náma
po dlouhá, dlouhá období, bych řekl, nebo celý náš život vlastně. A takže CDC, podle toho, co jsem kdysi vyčetl, tak CDC si patentovalo koronaviry tak, aby nemohl nikdo jiný bez jejich povolení koronaviry studovat anebo vyvíjet látky proti koronavirům. Předně pro posluchače, kteří neví, co je to americké CDC, takže CDC je jednou z hlavních provozních složek Ministerstva zdravotnictví a sociálních služeb. A je to tedy státní organizace, a která je financována převážně americkým státem, americkou vládou. Nicméně část financování pochází z nadace, kterou CDC založila, a přes tuto nadaci bere CDC dary takzvané. Toto začalo všechno budit podezření, když se začalo mluvit o patentech koronaviru, protože na internetu se samozřejmě začalo objevovat hned po začátku, takzvaném začátku pandemie na jaře 2020. Podívejte se na to, tady je patent ten a ten na koronavirus, tady je patent ten a ten na vakcínu proti koronaviru, a všude bylo ukazováno, nebo spoustu těch patentů drželo americké CDC, takže hned se začalo mluvit o tom, že to je konspirační teorie americké vlády, že vlastně CDC ovšem věděla dopředu a už měla tyto patenty připraveny. Do toho se vložili právníci, kteří začali tvrdit, že nelze patentovat koronavirus, protože koronavirus pochází z přírody, takzvaně. Že řekli následně na to, že lze patentovat pouze geneticky upravený, laboratorně upravený koronavirus. Takže začala bitva o to, jestli si CDC patentovala něco, co je laboratorně připraveného, takže se tam hned začalo mluvit vlastně o Wuhanu, o spojení s Wuhanem, anebo jestli si snažili sobě patentovat koronavirus jako takový, aby prostě nikdo nemohl šáhnout na jejich příjmy. Právě proto jsem zmiňoval onu nadaci. A ona totiž CDC, a nebo členové CDC vlastní patenty a nebo mají finanční podíly na patentech na spoustě léků a na spousty vakcín. Takže zde se pouštíme na tenký led kontroverzí a kontraargumentů, kde se fundovaní odborníci, vědci a právníci bíjí jako lví, a prozatím není docela jasné, kdo z nich bude k oběru. A tady bych za všechny chrabré bojovníky se podíval například na to, co na toto téma vydal jeden z nich, z těch bojovníků, a to je právnická škola v Utahu, nějaká S.J. Quinney College of Law at University of Utah, a její profesor Jorge Contreras. Takže ten napsal, ke dní 20. března 2020 kataloguje jeden průmyslový zdroj, magazín Clinical Trials, nejméně 50 různých vakcín, diagnostických postupů a léčeb, které jsou vyvíjeny a testovány na koronaviry COVID-19, v tomto případě, po celém světě. Takže ještě jednou, 20. března roku 2020 tento magazín zvaný Clinical Trials našel nejméně 50 různých vakcín, diagnostických postupů a léčebných postupů, které jsou vyvíjeny a testovány na COVID-19 po celém světě. Mnoho z těchto technologií bylo původně zaměřeno na další nemoci, včetně malárie, revmatoidní artritidy, hepatitidy C, chřipky, viru, Marburg, eboli a respiračního syndromu středního východu, který se jmenuje MERS, nebo říká se mu MERS ve zkratce. Pak máme SARS, což je syndrom akutního respiračního selhání, a víru HIV. Výsledkem je, že již existuje velké množství vědecké literatury zabývající se mnoha základními sloučeninami na mnohé se vztahující stávající patenty a patentové přihlášky, souhrně patenty. Jedna nedávná studie americké chemické společnosti identifikovala více než 2000 patentů týkajících se pouze léčby SARS a MERS. Tyto patenty vlastní řada společností a institucí v Severní Americe, Asii a Evropě. Kromě toho se velký počet patentů vztahuje na výrobu, provoz a komponenty zařízení a vybavení, které se používají k léčbě příznaků koronaviru
monitorování a prevence jeho šíření, včetně respirátorů, ventilátorů, diagnostických souprav, obličejových masek, softwaru, mobilních aplikací a podobně. A dále profesor Contreras rozebírá jednotlivé patenty a soudní kauzy okolo nich v onom článku a dochází k závěru, volně přeloženo do lidského jazyka, že bitva okolo práv a patentů na výraz netopíra dává soudům a legislativě možnost se nad sebou hlouběji zamyslet a detailněji tuto oblast analyzovat a regulovat. Tudíž zde vidíme, že s patenty a jejich vlastnictvím to nebude vůbec jednoduché a složitosti s tím spojené nám dávají nepřeberné množství nebo nám dávají nepřeberné množství k vytváření všemožných teorií. Nicméně, podívejme se na něco, co teorií není, natož to konspirační teorií, ale co zavání přímo konspirací samotnou. A to je podíl CDC na těchto patentech. Takže se podívejme na další článek, bych řekl. Následující pochází z dílny advokátní společnosti Velček, Malahan a Velček, zabývající se dopady lékařských praktik, farmaceutik a vymáhání škod jimi způsobených. Tudíž tato firma se zaměřuje čistě na vymáhání škod pro pacienty, kteří byli jakkoliv poškozeni lékařským buď farmaceutickým průmyslem nebo lékaři. Takže Úřad pro bezpečnost imunizace CDC toho amerického CDC, je odpovědný za vyšetřování bezpečnosti a účinnosti všech nových vakcín. Jakmile je vyšetřování považováno za úplné, je doporučeno poradnímu výboru pro imunizační postupy, který se jmenuje ACIP, který poté určí, zda bude nová vakcína přidána do stávajícího očkovacího schématu. Členové tohoto výboru ACIP jsou lékaři, jako je nějaký doktor Paul Offit, který také slouží jako vedoucí infekčních onemocnění v dětské nemocnici ve Filadelfii. Doktor Offit a další členové CDC vlastní řadu patentů souvisejících s očkováním a pravidelně dostávají finanční prostředky na svou výzkumnou práci od stejných farmaceutických společností, které vyrábějí očkova nebo vakcíny a které jsou nakonec prodávány veřejnosti. Tato situace vytváří zjevný střet zájmu, protože členové ACIP mají finanční prospěch vždy, když je na trh uvedena nová vakcína. A nejenom to, v některých případech dostávají i provize z každé prodané vakcíny. Něco jako autorská práva u písniček, u muziky. Každý z 12 členů výboru ACIP, oné CDC, má významný vliv na zdraví téměř každého člena americké populace. Vzhledem k tomu, že jsou odpovědní za přidání anebo změnu národního očkovacího schématu, je zásadně důležité, aby zůstali objektivní a nezaujatí před tím, než určí, zda je vhodné, zda jsou nové vakcíny vhodné, zejména pro lidi třeba se sníženou imunitou nebo pro malé děti. Značný počet členů tohoto výboru ACIP bohužel získává přímé finanční, samozřejmě to už jsme zmínili, výnosy. Čím víc vakcín schválí, tím víc peněz vydělávají. Mnoho z nich vlastní patenty anebo akcie farmaceutických společností. Tady se liší jejich finanční způsob jejich finančního podílu. Takže vlastní buď patenty, anebo pouze vlastní akcie farmaceutických společností, jejichž vakcíny schválili a tyto, kteréžto společnosti dodávají potom vakcíny pro veřejnost. Jiní dostávají finanční prostředky cestou grantu na výzkum, financování svých akademických oddělení a nebo jako platby za dohled nad zkouškami bezpečnosti vakcín. Tady se podívejme, tato firma uvádí příklad na částečný seznam některých patentů, které vlastní anebo jejich vlastnictví sdílejí členové výboru ACIP, včetně doktora Paul Offit. A jsou to například vakcíny s nukleovou kyselinou pro prevenci infekce flavivirem,
Tento patent vstupuje do hry během výrobního procesu vakcín proti žluté zimnici, proti, pamatujeme si, na Ziku, proti viru dengue, proti viru západního Nilu a dalším. Dále jsou to různé metody testování, očkování. Když farmaceutické společnosti potřebují otestovat nové vakcíny, mohou využít jednu z patentovaných testovacích metod CDC. Takže tady jsme o toho. CDC si patentuje i postupy výzkumy vakcín a léků. Takže jenom oni můžou povolit, kdo mohou dát povolení, kdo bude se tímto zabývat, včetně umělého plicního systému pro aerosolové vakcíny a procesu, který provádí screening nových vakcín proti lidským rajnovirům. Pak tady máme další patent na takzvané adjuvanty, adjuvantní patenty, to jsou složky v rámci očkování určené k vytvoření zesílení imunitní reakce. Členové ACIP vlastní patenty na tyto adjuvants používané konkrétně při očkování vytvořených pro předčasné narozené děti a nedonošené, nebo dá se říct nedonošené novorozence. Dále tady máme patenty na testy, které napomáhají vývoji vakcín. Během procesu vývoje vakcín budou výrobci často sledovat biologické vzorky pro specifické protilátky. CDC vlastní patent na rozbor, který usnadňuje tento monitorovací systém. Další, poslední z příkladů je kontrola kvality vakcín. Patenty na různé aspekty kontroly kvality očkování využívají farmaceutické společnosti velké měřítku, jakmile je nová vakcína aktivně distribuovaná veřejnosti. Celkově bylo zhledáno, že okolo 56 jednotlivých patentů vlastní nebo sdílí jeden nebo více členů tohoto poradního výboru ACIP, který patří do CDC, takže jakoby členové toho CDC. Nicméně členové ACIP tvrdí, že jsou nestranní. Po výzvě k otázkám týkajícím se jejich finančních vztahů s farmaceutickými společnostmi většina členů ACIP tvrdí, že jsou schopni zůstat nezaujatí i přes odměny, které dostávají pokaždé, když je veřejnosti doporučeno nové očkování. V mnoha případech jsou vakcíny uvolněné na trh později, odstraněny po zdokumentování závažných nežádoucích účinků. Vakcína proti rotaviru byla jedním z takových příkladů, byla stažena v roce 99 a rok po jejím vlastně prvním schválení. V rámci toho příkladu, který jsme si uvedli ohledně amerického centra pro kontrolu nemocí CDC a i toho jejího poradního orgánu, který jsi zmiňoval, který v podstatě je naprosto betonově provázaný, velmi korupčním schématem provázaný na zisky plynoucí z farmaceutického průmyslu, to bychom si měli zapamatovat, to je velmi důležité. To znamená, ten první odkaz, který máme uvedený v odkazovém aparátu na YouTube v rámci popisu tohoto pořadu, jednalo se tedy o mutace koronaviru známých do roku 2007, ale mohli si i předpatentovat tedy i sekvence genomů budoucích koronavirů, tedy těch, které teprve přijdou a které budou vycházet ze stejného jádra větví mutací koronaviru, které teprve vzniknou, jak si? Přesně o tomhle tom v podstatě tyto dvě, tato univerzita a tato právní kancelář mluví, protože oni si v podstatě tímhletím vším zavřeli dveře každému, kdo by chtěl zkoumat cokoliv ohledně koronaviru, vyvíjet jakékoliv léky ohledně koronaviru, prostě bez CDC si nikdo takzvaně ani neškrtne. A CDC má, je to v podstatě jako mafie, CDC si bere ze všeho procento, takzvaně, ok? Takže přijde farmaceutická firma, my chceme zkoumat tady ten koronavirus, bude to třeba nový COVID-2021 nebo 2022. OK, můžete to zkoumat, můžete vyvíjet vakcínu, budete nám dávat z té vyvinuté vakcíny tolik a tolik, my budeme určovat, kdo bude dělat výzkum, kdo bude dělat schvalování bezpečnosti, kdo bude dělat, která firma bude dělat prodej a tak dále a tak dále. A za všechno se nám sypou peníze do kapsy. Přesně tady tomu výboru, přesně každému nebo některým z těch členů, to já nevím, jak to tam mají rozdělené mezi sebou, ale prostě a dobře, někdo na tom bude vydělávat peníze. Promluvil, před nějakou dobou byl rozhovor s nějakým vědcem, který řekl, myslím, že jsem to zmiňoval v jednom z našich minulých rozhovorů, který řekl, že na Fauciho by se mělo udělat velké vyšetřování, poněvadž Fauci má přímý finanční podíl
každé vakcíně a v každém léku, který je prodáván ve Spojených státech. Tohle přímo řekl. K Anthony Faucimu se samozřejmě vypravíme v zápětí. Nicméně, jak jsme uvedli, ten patent nese název Coronavirus Isolated from Humans, čili koronavirus izolovaný z lidí. A to implikuje takovou docela zvídavou otázku, jo? Že ten patent je založený na koronaviru izolovaného z člověka, čili tehdy už lidé byli nakaženi nějakým typem koronaviru, protože jak jinak by to logicky mohli z člověka izolovat. Jo? Ovšem byla to asi jiná ze stovek mutací koronaviru, ale tehdy žádná pandemie nenastala. Byl to asi nějaký neškodný koronavirus, na rozdíl od toho koronaviru současného, asi tak to bychom to měli chápat. Jak jsem řekl, koronaviry jsou s náma od jak živa, že jo? Koronaviry jsou v podstatě běžné nachlazení a koronavirus. Těch koronavirus je, já jsem to někde četl, já už si nepamatuju, kolik set nebo tisíc nebo milion různých druhů. Takže tady se jedná právě o to, že si patentovali prostě na jakoukoliv, dá se říct, jakoukoliv odrůdu. A přesně jak jsi řekl, i budoucí odrůdu koronaviru. Jedna důležitá věc je, tady z tohoto, co jsem doteď řekl, je, že koronaviry se studují už dlouhou dobu. Spousty studií ohledně koronaviru jsem se díval, ve velkém množství začaly v roce 2003. A spoustu studií ohledně vakcín proti koronavirům a tak dále. Takže třeba například COVID, co jsem vyčetl prozatím z oné literatury vědecké, tak například COVID-2, ten COVID-SARS-2, nebo jak se tomu říká, je velice podobný, velmi podobný onomu COVID-19, takže výzkum, který se dělal třeba na SARS, nebo potom COVID-2 a tak dále, tak tam ten výzkum je velice podobný, takže třeba vakcíny se dají tomu přizpůsobit a tak dále, takže tam jsou, ale pořád je třeba na každou tu jinou odrůdu a pravděpodobně nového patentu. Jde o tedy klíčové datum, protože 22. května 2007 si Americké centrum pro kontrolu nemocí předpatentovalo všechny následující koronaviry, které nikdo jiný nemůže zkoumat, nikdo jiný nad nimi nemůže pádat a samozřejmě bez jejich povolení nikdo jiný nemůže vyvíjet vakcínu proti nim. A kdo dostane to povolení? Samozřejmě největší z největších big pharma korporací typu Pfizer, AstraZeneca, GlaxoSmithKline, Merck, Moderna a tak dále. Ocitáme se tedy na Prahu horečnatých závodů o to, kdo jako první vyvine vakcínu na širší paletu mutací koronaviru. Tady pozorujeme totální provázání a souručenství spojení soukromé farmacie a veřejného zdravotnictví, které uzavřely pakt o neútočení, když se vyjádříme válečnou hantýrkou Molotova a Ribbentropa z druhé světové války. Veřejné instituce Americké centrum pro kontrolu nemocí CDC, protože má předpatentované veškeré větve koronavirů, hodně to zjednodušujeme samozřejmě, udělí povolení několika soukromým Big Pharma korporacím na výzkum a vývoj vakcíny. A z toho samozřejmě americké CDC čerpá obrovské finanční provize plynoucí z udělení těch povolení. Pakt o neútočení uzavřen i podepsán. Mohli bychom to takto charakterizovat souhrnem tedy na konci z toho, co jsme si řekli i o tom poradním orgánu americké CDC. Přesně tak. A nejlepší na tom je, když se člověk nad tím zamyslí, že to, co jsem řekl na začátku, že CDC je státní organizace, v podstatě patří pod Ministerstvo zdravotnictví sociálních služeb. To jsou, tito pracovníci jsou vlastně zaměstnanci Ministerstva zdravotnictví, takže je to samé, jak by České ministerstvo zdravotnictví si vevnitř si vyřadilo pár pracovníků, kterým řeknou, vy budete tady ta organizace přímo, ta složka našeho ministerstva zdravotnictví, která bude patentovat teď nový výzkum na jednotlivé prášky a vakcíny a tak dále, na jednotlivé víry. No a těch třeba, dejme tomu, 5 lidí si udělá takovou malou skupinu a řekne si, OK, tak my budeme teď schvalovat všechny patenty. No a těch 5 lidí vždycky každé farmaceutické firmě nebo každé, kdokoliv, kdo bude chtít něco studovat, řekne, ale čas toho jde nám do kapsy, jo? To by byla jasná korupce. To by byla zcela jasná korupce, jako tady vidíme zcela jasný střet zájmu a už víme, proč každý rok se přidávají nové, nebo každý rok, každých několik let se přidávají nové a nové vakcíny, které jsou nutně potřeba. Například u dětí, že jo? Když se bavíte s běžným Američanem,
tak víte, tak vám řekne, že v 60. 70. letech bylo třeba jenom tolik a tolik vakcín, které jim píchl doktor, a dneska, když jdou s dětmi nebo s vnuky k doktorovi, tak už, těch vakcín o 10 víc nebo o 20 nebo já nevím o kolik, že jo. A všechny je nutně potřebujeme, přichází se neustále na to, že potřebujeme čím dál tím víc vakcín, protože vlastně my jsme tak strašně nedokonalí, že je, třeba na, že je nás třeba zdokonalit chemii. Pojďme se posunout dál. Kerry Mullis, vynálezce, tvůrce PCR testů, které se dnes používají na testování COVID-19, v několika uniklých videích hovoří o tom, jak je možné zneužít PCR testy. On jasně tvrdí. Pojďme si to nejprve přehrát. I want to ask this to Kerry. How do they misuse PCR to estimate all these supposed free viral RNAs that may or may not be there? I think misuse PCR is not quite, I don't think you can misuse PCR. No, the results, the interpretation of it. See, if you can say, if they could find this virus in you at all, and with PCR, if you do it well, you can find almost anything in anybody. It starts making you believe in the sort of Buddhist notion that everything is contained in everything else, right? I mean, because if you can amplify one single molecule up to something that you can really measure, which PCR can do, then there's just very few molecules that you don't have at least one single one of them in your body, okay? So that could be thought of as a misuse of it, just to claim that it's meaningful. Nejprve slyšíme diváka, který se ptá, jak zneužívají PCR testy k odhadnutí všech těch údajných volných virových RNA, které tam mohou nebo nemusí být. A na to Kerry Mullis, vynálezce, tvůrce těch PCR testů, odpovídá. Zneužívání PCR testů podle mě není správné, podle mě nejde zneužívat PCR testy, jde o výsledky jejich interpretací. Pokud byste řekli, pokud by ve vás vůbec mohli najít tento virus a pokud PCR test uděláte správně, můžete najít téměř cokoliv v komkoliv. To je velmi klíčová důležitá věta. Můžete najít téměř cokoliv v komkoliv. Začnete tak trochu věřit v tu buddhistickou myšlenku, že vše je obsaženo ve všem. Pokud dokážete zvětšit jednu molekulu až na obraz, který můžete měřit, což PCR test dokáže, existuje velmi málo molekul, kde alespoň jednu z nich nemáte v těle. Tvrdit, že je to významné, lze považovat za zneužití. Konec citace. Máte to uvedené, milí posluchači, v popisu pořadu na YouTube jako druhý odkaz na jaké technologie tedy PCR testy fungují. Ty vlastně potřebuješ najít nějaký konkrétní virus a tak tu molekulu, ten odebraný vzorek, zvětšuješ a zvětšuješ a zvětšuješ a zvětšuješ, takzvaně recykluješ nebo replikuješ, až to zvětšíš natolik, že tam nějaké části, drobky proteiny toho hledaného viru najdeš. Tak to bychom mohli shrnout PCR testy přesně tak, jak to popisuje Kerry Mullis. Dá se to tak říct. PCR, bych řekl, hledá DNA o něch viru. Už jsme se o tom bavili v některém z našich minulých pořadů o Kerry Mullis, o tom, kdy mluvil o Faucim, kdy mluvil o pandemii AIDS, kdy tam řekl o Faucim, že v podstatě zneužil této technologie k rozjetí pandemie AIDS. Fauci totiž vlastnil, měl velký podíl na léku proti AIDS, AZT, a ve vědecké, v lékařské komunitě se říká o tom, že Faucimu lze přišít stovky tisíc mrtvých lidí, kteří zemřeli na léčbu proti AIDS a přitom AIDS v životě nikdy neměli. A tam je to s tím i složitější. Kerry Mullis o tom mluvil, ale v podstatě hovory, videa, které jsem viděl, se všechny týkaly, proč se začalo mluvit o tomto PCR testu, tak se to všechno týkalo vlastně pandemie AIDS tenkrát. Tam se jednalo o AIDS a on taky, Kerry Mullis, v jednom z videí řekl, v jednom z rozhovorů řekl, že všichni ve vědecké komunitě, opět je to z 80. nebo 90. let, že všichni ve vědecké komunitě ví, že Fauci, co je Fauci za podvodníka a neschopného vědce, který neumí ani zacházet s elektronovým mikroskopem. On tam tenkrát ten elektronový mikroskop zmiňoval kvůli právě onomu viru HIV. Tam byla velká kontroverze s tím, jestli onen virus HIV vůbec je, jestli se ho někomu vůbec kdy podařilo izolovat, protože Fauci tenkrát prohlásil, že řekl, podívejte se, tady je virus HIV,
a ostatní věci přitom řekli, tohle není žádný virus. Já už nevím, už jak to tam říkali, ale tohle mi zůstalo v paměti, že říkali, tohle je absolutní nesmysl. Nějaký onen Gary Null, který vlastně, jak jsem už minule také řekl, byl první s jeho týmem, byli první, kterým se podařilo vyléčit pacienty s AIDS, tak ten řekl, že v podstatě, když takzvaně v uvozovkách správně použijete testy k testování AIDS, tak když půjdete na dlouhý běh, když vyběhnete a poběžíte hodinu naplno a vrátíte se zpátky domů a někdo vám udělá test na AIDS, mělo to něco s bílýma krvinkama ve společného a tak dále, když uděláte nějaký tady ten test, tak budete pozitivní na AIDS. Říká, když ten test zopakujete za 2 hodiny, tak už pozitivní nebudete. On to tam vysvětloval, co probíhá v těle a tak dále. Takže, aby jsme se vrátili k tomu PCR testu, toto je nejdůležitější. Tyto kontroverze okolo PCR testu jsou vlastně velice důležité, protože celá pandemie, celá ve světě, tento test se používá po celém světě, celá pandemie je založena na tomto PCR testu. A stejně tak za během pandemie AIDS Kerry Mullis varoval před tím, že nemůžete použít PCR, tento PCR test, který on vynalezl. Znovu, kdyby to posluchači nevěděli, tak tento Kerry Mullis je nositel Nobelovy ceny a onen člověk vynalezl tento PCR test. A už tenkrát řekl, že on nevynalezl PCR test kvůli tomu, aby se s ním nacházely víry, aby se s ním určovala virová zátěž studovaného subjektu, anebo se, aby se tím určovala infekčnost studovaného subjektu. On říká, to ten test nedělá, k tomu ten test používat nemůžete. Ten test nebyl k tomu založen. Najdete tam pouze DNA těchto věcí. A správně, jak si řekl, také prohlásil, že prostě když chcete, tak s tímto testem, když ho jakoby použijete tou cestou, jakou chcete, tak najdete cokoliv, komkoliv a zdůvodníte si cokoliv. Ty si vlastně vybereš jednu konkrétní mutaci viru, jakéhokoliv viru, na který uspůsobíš vlastně ten PCR test, protože každý z nás má nějakou mikročást reziduum toho koronaviru v těle, anebo nějakého jiného jakéhokoliv viru. Všechny viry máme v nějaké malinké miniaturní mikropodobě DNA v našem těle. Zvětšuješ ho pořád dokola, až dosáhneš prahu, kdy ti ten PCR test pozitivně detekuje ten konkrétní virus, který hledáš. A takto si vlastně můžeš vybrat jakýkoliv virus, protože, jak říká Kerry Mullis, nositel Nobelovy ceny a vynálezce tohoto PCR testu, můžeš najít cokoliv u kohokoliv. To je klíčová věta, cokoliv, komkoliv. To je opravdu neuvěřitelný poznatek a ten základní kámen celé této nafukované pandemie COVID-19, kdy replikujete, takzvaně zvětšujete, znásobujete odebrané vzorky, až do chvíle, než podle Kerryho Mullise najdete konkrétní hledaný virus, který potřebujete u nesmyslně zvětšených molekul až na práh, kde je to měřitelné, ale od kterého vlastně je to úplný nesmysl. A samozřejmě PCR testy, když dostanou ten dostatečně zvětšený vzorek na určité úrovni, pak pozitivně detekují třeba zrovna COVID-19, protože každý máme nějaká rezidua, nějaké zbytky proteinů, molekul v našem těle, DNA. A tímto způsobem se vyrábí 70 až 90% pozitivních na COVID-19, k čemuž se za chvilku dostaneme. A paradoxně nám to potvrdí sám Anthony Fauci v jeho rozhovoru, opět pojďme si ho přehrát. What is now sort of evolving into a bit of a standard that if you get a cycle threshold of 35 or more, that the chances of it being replication competent are minuscule. So that if somebody, and you know we do, we have patients, and it's very frustrating for the patients as well as for the physicians, somebody comes in and they repeat their PCR and it's like 37 cycle threshold. But you almost never can culture virus from a 37 threshold cycle. So I think if somebody does come in with 37, 38, even 36, you gotta say, you know, it's just dead nucleotides, period. Anthony Fauci říká doslova, já to přeložím a ocituju. Co se nyní vyvíjí v určitý standard je, že pokud získáte prahovou hodnotu cyklu 35 nebo více, šance na to, že bude replikace dostatečná, jsou nepatrné. Takže jak někdo, a vy víte, máme pacienty a je to velmi frustrující pro pacienty i pro lékaře,
Někdo přijde a opakuje jejich PCR test až na práh cyklu 37, ale nikdy, téměř nikdy, nedokáže kultivovat virus ze 37-násobného prahového cyklu tak, že si myslím, že pokud někdo přijde z 37, 38, dokonce 36, musíte říct, víte, je to jenom poločas mrtvých nukleotidů. Konec citace. Máte to uvedené jako třetí odkaz v popise pořadu na YouTube spolu s časem 4.23. Anthony Fauci v podstatě potvrzuje to, o čem hovoří vynálezce PCR testů, nositel Nobelovy ceny, Gary Mullis, že PCR testy se zvětšují více jak 35krát a tam už v podstatě najdeš mrtvé molekuly a jakási rezidua zbytky toho viru, což má v těle téměř každý z nás. A tak to vlastně můžeš uměle navyšovat statistiky pozitivních nakažených. PCR test, tam se jedná o takzvané cykly, a cyklování a se tomu říká, a je tam CT threshold, to znamená threshold je něco jako práh. A Fauci, to mě opravdu překvapilo, že v tomto rozhovoru byl to rozhovor prostě s profesionály, ano, to byl program, který se jmenuje Virology Daily, myslím, denní virologie nebo něco takového, a tam mluvil s profesionály, jakoby, a to mě... Že zrovna on to řekl, To mě příjemně překvapilo, že to byl on, a on prostě ta otázka, když mu to bylo položeno, tak podle toho bylo vidět, že nějaký vědec, nebo kdo to byl, který mu tu otázku položil, si nebyl dostatečně jist, jak se tedy ten PCR test používá, kolik těch cyklů se teda používá, protože očividně v tom rozhovoru, ty si pustil jenom úryvek, ale já jsem se díval na celý ten program a jim nebylo jasné, jak se ty PCR testy používají, a v podstatě se ho tam ještě ptali, takže ty testovací místa nebo ty laboratoře, to je teda jako standard, který používají teď, to znamená těch 35 a víc, v Evropě se myslím používá okolo 40. A hodnota 40, mám tušení. On říká, jo, to je v podstatě jakoby standard, ale když si jdete vy pro test, tak vám to neřeknou. Jako když se jich zeptáte, kolik cyklu použijí pro zhodnocení toho vašeho výsledku, tak vám to neřeknou, ale nebo řeknou, když se zeptáte, neřeknou vám to sami, tak. A ten druhý, ten vědec se optá, takže ale oni to ví, jako kolik používají. Fauci říká, jo, oni to ví. Takže mě šokovalo, že vlastně tam sami přiznali, a nechápu proč, že tam sám Fauci přiznal, že vlastně při momentálním používání PCR testů nacházíte mrtvé zbytky nějakých virů, které přes vás prošly kdo ví kdy předtím. A stejně jako Kerry Mullis řekl, to, že tam něco najdete, vůbec neznamená, že máte v sobě aktivní virus, živý virus, že jste tímto virem, kterého jste našli to DNA, že z toho vira onemocníte, anebo že ten virus rozšíříte. To je prostě zbytek něčeho, já nevím, k čemu bych to přirovnal, to je, jak když v garáži parkujete, jste parkovali auto a zůstala vám po něm akorát olejová skvrna na podlaze, že jo, takže do té olejové skvrny nenaskočíte a neodjedete na tom, jako ta olejová skvrna je nic, to je zbytek po autě, které už je pryč. Takže stačí replikovat, recyklovat ty odebrané vzorky na práh 35 a výše, aby jsme našli zbytky COVID-19 nebo nějaký jiný virus, který zrovna potřebujeme, protože každý máme v těle zbytky téměř všech virů, jak uvedl Kerry Mullis. Anthony Fauci to přiznává, že ty testy jsou k ničemu, takže když chceme používat PCR testy, tak ne na více než 20 až 25 cyklů, to tvrdí mnoho lékařů, odborníků a vědců, a cokoliv nad 25 jsou jenom falešné pozitivní testy. Vedle vynálezce PCR testů Kerryho Mullise a bývalého zdravotního poradce Donalda Trumpa Anthony Fauciho ocitujeme další vědeckou kapacitu, a to je bývalý vědecký pracovník Pfizeru, doktor Michael Yeadon. Michael Yeadon publikoval více než 40 původních článků o výzkumu a nyní konzultuje a spolupracuje s řadou biotechnologických společností. Před spoluprácí s Apellis byl doktor Yeadon viceprezidentem a hlavním vědeckým ředitelem výzkumu pro alergie a respirační nemoci ve společnosti Pfizer. Máte ho ve čtvrtém odkaze v popisu pořadu na YouTube na BitChute. Je to jeden z nejpovolanějších výzkumníků a on tvrdí, paradoxně stejně jako Anthony Fauci,
Každý ovšem z jiného důvodu, že covidové vlny jsou uměle vyráběné na základě falešně pozitivních PCR testů. On tvrdí, že dokonce už u 25 cyklů zesílení, jak jsem říkal teď před chvílí, 70% takzvaných pozitiv není aktivních případů. Virus nelze kultivovat, je mrtvý. U 35 cyklů, které zmiňoval Anthony Fauci, tak doktor Michael Eden tvrdí, že to je ta hranice, o které hovoří Fauci, je 97% neklinických, to znamená naprosto falešných. A když si uvědomíme, že Spojené státy běží na 30,32% zesílení, to znamená 35 cyklů, v mnoha případech 40 cyklů v Evropě, tak dojdeme k závěru, jak se nafukují ty umělé statistiky falešně pozitivních osob. To je neskutečná bublina v Česku. I kdyby bylo 15 000 pozitivních denně, jak hlásí v rádiu, třeba 15 000, 16 000, 17 000 pozitivních denně, tak na základě těchto testů, podle doktora Michaela Edena, bývalého vědeckého pracovníka Pfizeru, je to 3% skutečně nemocných, čili 151%, 450% skutečně nemocných. A hned nám ta bublina splaskne jako kondom po souloži afrického migranta. Jo. Obě jsou tady velmi abstraktní věci, ale tady vidíme opravdu, jak ty vlny jsou přifukované tím zvětšováním replikací, znásobením těch molekul. Jo? Že to je úplně ta základní věc, kterou bychom si měli zapamatovat. Přesně tak. Tento doktor v podstatě, protože on je doktor, výzkumník a vědec, Michael Eden, tak potom, co vydal ono video, jedno z prvních videí, on jich natočil, myslím, pár, tak byl neuvěřitelně, bylo na něho útočeno. Hned se na něho sesypali různí snoops, což jsou webové stránky, kde dělají fact-checking, něco jako u vás tí manipulátoři třeba a tak dále. A přitom Michael Eden, přesně jak jsi říkal, je kapacita. Ano, je to kapacita, které opět jeden z nejpovolanějších. Zmiňovali jsme tady v minulých pořadech Dolores Cahill, která je opravdu jakoby světová kapacita na imunologii, na infekční nemoci a tak dále. Tento doktor, tento Michael Eden, je v podstatě, dá se říct, to samé. Bylo na něho útočeno, že je prostě, že se dal dohromady s těmi skupinami lidí, s těmi anti-vaxxers a tak dále, jo? Že je proti vakcínám. Takže mimochodem, kromě toho, že byl viceprezident ve Pfizeru, že byl vedoucí výzkumu alergií a respiračních nemocí, to znamená, že se podílel i na výzkumu, v podstatě technicky se podílel i na výzkumu vakcín. Mimo to založil po odchodu z Pfizeru, nevím, jestli po odchodu, nebo jestli tam ještě byl, ale založil farmaceutickou firmu, nějakou Ziarko Pharma, kterou v roce 2017 prodal Novartisu, znovu výrobci vakcín. A sám Michael Eden v jednom z těch videí řekl, já nejsem žádný protivakcínový fanatik. Říká právě naopak, ano, takže oni se ho snažili, to byla bouře na moři, oni se ho snažili mermo moci sejmout, zdiskreditovat, prostě a dobře udělat cokoliv pro to, aby se lidi na něho nedívali, aby ho lidi nebrali vážně, že jo. A v podstatě, když si probereme to, co říkal, tak řekl přesně to samé, co řekla Dolores Cahill. Řekl, že ano, covid přišel, rozšířil se velice rychle po celém světě a během několika týdnů nebo až měsíců bylo po všem, protože lidi měli imunitu vybudovanou. A on to přímo říká to, co říká Dolores Cahill a to, co říká spoustu dalších vědců. Dostanete vira, váš imunitní systém na něho zareaguje, vír ze své podstaty nechce zabít svého hostitele, vír se chce čistě přiživit, jakoby, nebo své, zdá se říct. Takže imunitní systém si s ním poradí, vytvoří si na něho protilátky a vytvoří si na něho paměť. Když se objeví v budoucnosti znovu ten vír nebo nějaká jeho mutace, tak imunitní systém na něho zareaguje. To znamená, to je takzvaná buněčná paměť, ale pokud to není třeba zápalnická horečka, nebo já nevím, Ebola, nebo něco podobného, samozřejmě to jsou prudce nakažlivé viry.
Ale bylo, takže v podstatě oba dva a další věci se zhodly na tom, že bylo po pandemii na jaře a že tady tento Michael Yeadon řekl, že není technicky možné, aby jsme měli druhou vlnu COVID-19. Zmiňoval tam studie, kdy v létě nebo na jaře už snad to bylo, byla dělána studie a zjistili, že ze vzorku lidí, které testovali, že 65% testovaných mělo na jaře už látky proti covidu, ale přitom tito testovaní covid v životě neměli. Ano? Takže on tím říkal, že nebyli nikdy nakaženi covidem, takže on právě zdůrazňoval, že tady si ten systém vytvořil už onu, jak říkáš, buněčnou paměť, nebo jak jsi tomu říkal, na různé jiné covidy. A tady jsme opět zase u covidů, kterých je mnoho druhů, některé jsou si podobné, takže organismus už byl na to připraven. To říkalo spoustu vědců také. Oni říkali, to není to je, kdo vám to řekl, že náš organismus neví, co s COVID-19. COVID-19 je podobný tady tomu, tady tomu, tady tomu. A na tohle my dávno máme vybudovaný, náš imunitní systém ví, co s tím udělat. Je mu třeba akorát trochu pomoct. To je přesně to, co jsme tvrdili v našem minulém pořadu, kdy jsme mapovali od března 2019 přesně tento COVID-19 ve španělské kanalizaci, konkrétně v Barceloně a tak dále, což se potom rozvinulo i v září 2019 v Itálii, potom ve Francii, v Kanadě, ve Spojených státech amerických, samozřejmě v Kalifornii, v New Yorku, v Chicagu a tak dále a tak dále. Prostě ty koronaviry tady byly a přesně tento COVID-19, přesně tato mutace a to i dodává doktor Michael Yeadon, protože my se tu bavíme už od začátku, že různých mutací koronaviru je celá spousta a že si jádro koronaviru předpatentovalo americké Centrum pro kontrolu nemocí CDC 22. května 2007. A to je další věc, kterou tvrdí doktor Michael Yeadon, bývalý vědecký pracovník Pfizeru. Doktor Michael Yeadon poukázal totiž na to, že nová nákaza COVID-19 je nová pouze v tom smyslu, že se jedná o nový typ koronaviru, ale podle něj v současné době existují 4 kmeny, které volně cirkulují v populaci, nejčastěji spojené s běžným nachlazením. Ty viry jsou 229E, ML63, OC43 a HKU1. Nemají takový marketingový název třeba jako COVID-19. A tyto 4 viry jsou endemické a způsobují některé běžné nachlazení, které zažíváme zejména v zimě. A doktor Yeadon dodává, že všechny tyto 4 viry mají až nápadně zajímavou sekvenční podobnost s novým koronavirem COVID-19. Pojďme si ho poslechnout. SARS-CoV-2 is 80% similar to another virus you may have heard of called SARS that moved around the world a bit in 2003. And more than that, it's quite similar in pieces of it to common cold-causing coronaviruses. So when I heard that there was this coronavirus moving across the world, I wasn't as worried as perhaps other people were, because I figured that since there are 4 common cold-causing coronaviruses, I figured that quite a lot of the population would be exposed to one of those viruses and would probably have a perhaps substantial protective immunity. A to je přesně to tajemství COVID-19. Oni si vybrali jedno konkrétní respirační onemocnění, jednu konkrétní mutaci koronaviru a kolem toho se točí veškerý ten marketing. Třeba, že tu jsou další minimálně 4 sekvenčně nápadně podobné respirační nákazy. A třeba, že ten test nerozpozná, jestli se jedná o mrtvé molekuly viru nebo živé aktivní. Anthony Fauci se v podstatě prořekl, není jasné proč, ale víme tady podle těch PCR testů, že díky tomu jsou ty PCR testy zesilované, replikované, takzvaně recyklované, na tu hranici 35 a více, v Evropě dokonce 40, a z toho se falšují nové vlny koronaviru, přesně podle výběru této konkrétní mutace, jak dodává Michael Yeadon. Je to asi, bych se vrátil k tomu, co řekla ona vědkyně Dolores Cahill, když pronesla, oni si vybrali špatný virus pro onu pandemii, ale já bych chtěl říct, že tímto, to, co jsme zmínili o CDC, o patentech na koronavirus a tak dále, já bych nutně nedělal takový závěr, že tento virus byl jakoby připraven, nebo že pandemie byla připravena, to ne, že už s tím počítali to a tak dále. To jsme ani neřekli, my jsme řekli pouze, tak, že koronaviry jako takové. Tak, ale posluchači si to můžou vyložit, že tady rozvíjíme konspirační teorie, že chceme říct, že CDC a všichni ostatní na tom byli připraveni. Okolo tady tohoto se vede také spoustu debat, protože nikdo neví, zaprvé do dneška nikdo nezjistil, jestli ten virus teda přišel
přišel z Číny, nepřišel z Číny, o tom jsme dělali pořady taky, že? Mimochodem, když se bavíme o Číně, tak teď mám poslední zprávy za poslední dva dny od lidí, kteří přijeli z Číny, a taktéž je tady kontroverze, protože ti mi řekli, že v Číně je všechno absolutně v pohodě, nic se tam neděje. Jo, to jsem tak slyšel, no. Nic se tam neděje, jo, bylo mi řečeno, že nic se tam neděje, nikdo nenosí roušky a tak dále, ale mají telefonní aplikace, které jim fungují tak, jako že když se někdo někde objeví s nějakým virem a tak dále, nebo že když chcou někam jít, tak to musí používat, nevím, detaily. Prostě a dobře, to trasování je tam těžce zavedené. Takže vlastně úkol splněn. Dalo by se říct úkol splněn, nicméně včera večer jsem se dočetl, že opět v Číně začaly v některých městech se zavírat města a tak dále, že začala opět propukat panika a bylo tam zmíněno město, teď si nemůžu vzpomenout, že řekli, že měli 180 nových případů v tom městě. Nicméně v tom městě žije 11 milionů lidí, pokud jsem se na to díval. Takže nevím, co to má znamenat, a dokonce i na webových stránkách, na serverech, které jsou jakoby nealternativní, samozřejmě dneska alternativní všechno, ale které informují o věcech, o které v mainstreamu neuvidíme, tak tam dávali video o tom, jak zapečeťují byty prostě v Číně, jak zase zavírají lidi, ale taky tam napsali, tyhle videa jsme dostali, ale nemůžeme ověřit, jestli to nejsou videa z jara nebo ze zimy loňské, jo, kdy začala tady tahle panika. Ano. Takže je to velice zajímavé, znovu, co tím chci říct. Je tolik odporujících informací, kdy tito lidé, kteří přijeli, mi teď před pár dny řekli, že v Číně se nic neděje, že v Číně je dávno klid a tak dále, jo, a najednou vidím v médiích, že prostě v Číně už to zase propuká. Teď myslím, že Světová zdravotnická organizace, že se chystá tam vyslat pracovníky, odborníky nějaké zase a tak dále do toho jednoho města, kde jim to propuklo. Takže tohle je velice zajímavá situace. No. Takže abych se vrátil k tomu, takže není vůbec, doteďka nikdo neví. Přišel virus z Číny, přišel od někud jinud, nemůžou se shodnout, byl ten virus v laboratoři vytvořený, anebo ten virus zmutoval přirozeně. Uvařili špatně netopíra, že jo, na trhu někde. Jasně. Takže to se tady pořád ani odborníci se nemůžou na ničem shodnout. Důležité je tedy předeslat, abychom opravdu připomínali posluchačům, podle mnoha odhadů nynějších 35 cyklů replikací, zvětšování, znásobení těch molekul dává okolo 70% až 90% falešných pozitivních pacientů. Od toho se odvíjí ta takzvaná bezpříznakovost. Ty vlastně vůbec nevíš, že máš nějaká rezidua mrtvých molekul viru v těle, ale protože se uměle zvětší 35krát, najdou ti ho, vykřešou to jako jiskérku a označí tě za pozitivního a ty vlastně vůbec nic necítíš, ty jsi naprosto v pohodě, úplně zdravý, vůbec nic nepozoruješ, vůbec nic ti není, ale protože ti vykřešou zbytky mrtvých molekul 35krát replikovaných, jsi pozitivní. A tak to se vlastně vytváří ty vlny. Ano, vykřešou ti to DNA, ty molekuly, ty nemáš žádný, co tedy víme, co jsme si doteď řekli, tak ty tedy nemusíš mít v žádném případě žádného aktivního vira, je to mrtvé DNA, ale si zaznamenám do statistik jako pozitivní případ covidu. No a v některých zemích musíš do karantény a tak dále, potom to bude, posledně to bude, že hned musíš dostat vakcínu, pokud jsi už nedostal, že? A další věci. A tak to se vyrábí statistiky. A navíc, konkrétně tady v Kanadě, v provincii Ontario, ve východní provincii Ontario, tak když jsem se díval na média, díval jsem se na oficiální statistiky jakoby ministerstva zdravotnictví oné provincie a tam přímo je napsáno například, co se týká statistik na úmrtí, že není možné určit, kdo umřel na covid, kdo neumřel na covid, že to není jednoznačné. Ministryně zdravotnictví to sama přiznala, když se jí na to média ptali, když jí napsali, počkej, co nám teda chceš říct, že nevíš, kolik lidí umřelo?
No tak to v podstatě potvrdila, nevíme, nevíme. Takže u mrtvých lidí se neví, u takzvaných aktivních případů se neví, kdo je teda vlastně, kdo teda má vlastně víra nebo nemá víra. No a potom máte zahlcené nemocnice, když teda jsou ty nemocnice opravdu zahlcené. Pak, když skutečné případy se tam dostanou. Tak, když přesně tak. Lidi tady se chodí na testy, jak vsteklí, někteří mají tady stany různě a tak dále po venku, a oni se chodí testovat, řeknou jim, že jsou pozitivní, lidi zakašlou a už utíkají do špitálu a kolem nich lítají 4 kosmonauti ve skafandrech. A přitom těm lidem vůbec nic není. Takže potom máte zahlcené špitály s lidma, kteří akorát kychlí, dostali špatný výsledek, ty jsi zmiňoval 70 až 90% falešných pozitiv, to jsme řekli minule taky, ty čísla se liší podle vědců, někteří říkají daleko méně a spoustu vědců říká teda, že to je přitom, když cykluješ ten PCR test 35 a víckrát, že se dostáváš do toho rozmezí 70 až 90 falešných pozitiv. Takže potom ti to zaplavují špitály, na normální lidi se nedostane, protože v Ontáriu, v Quebecu jsou pozastaveny veškeré operace a další procedury. To znamená, že lidé, kteří mají nějaké různé nemoci, kteří potřebují, že jo, to víme v Čechách a tak dále, taky se to děje, kteří potřebují pomoc, tak se jim té pomoci nedostane, protože, jak říkám, tam lítají 4 kosmonauti ve skafandru, to má 4 sestry, které jsou hned stažené z nějakého oddělení a lítají tam kolem někoho, kdo kichnul a má PCR test pozitivní, ale jinak mu není vůbec nic. Ale cítí se najednou a je to taky psychologické, protože Přesně, už tolik případů, co lidi už říkají, Ježíši Kriste, ráno vstanou, já necítím nic, vemou si něco do pusy, já necítím vůbec chuť, Ježíši Kriste, já mám covid, teď se podívají, já myslím, že mám horečku, no a už letí do špitálu, že, nebo zavolají, tady máme linku a ta linka jim řekne, ježiš, tak to nemůžete, to běžte na test a tak dále, jo, a už to jede. To je to scénické divadlo, potom když vidí v televizi ty kosmonauty, sestry v těch biohazard oblecích a tak dále. To je prostě scénické divadlo, ten marketing, ta falešná bublina kolem toho, ale abychom se posunuli dál, to, že tyto PCR testy se staly takzvaným zlatým standardem, gold standard, a jsou široce plošně využívané, je velkou pochybnou zásluhou doktora Christiana, nebo Christiana, to německy, to není anglicky, Christiana Drostena. Už jsme to zmiňovali v našich minulých pořadech, ale abychom to měli všechno hezky pohromadě strukturované. Jak se doktor Christian Drosten z berlínské kliniky v Německu zasloužil o to, že se tyto PCR testy široce využívají, i když je jasné, jak říká jejich vynálezce Kerry Mullis, že najdou cokoliv u kohokoliv. Jak se o to Christian Drosten zasloužil? Tak Christian Drosten je virolog z berlínské univerzity Charité, nebo jak se tomu německy správně řekne. A tento vydal, teď si nevzpomenu, který to byl datum, ale bylo to na začátku takzvaně té pandemie, tak vydal vědeckou práci, takzvaný paper nebo white paper, podle kterého se začal řídit v podstatě celý svět v této vědecké práci, popsal, jak a proč se má používat PCR test a právě tam bylo popsáno i kolika cykly se má tento PCR test takzvaně cyklovat. Každý white paper, podle toho, co jsem slyšel od vědců, tak každý z těchto white papers musí projít takzvaným peer reviewed, to znamená, musí to být revidováno odborníky a tak dále, musí to být prodiskutováno a musí to být prověřeno. Tento proces veme spíš než dny, tak veme týdny. Záleží, co to je, může to vzít i měsíce, i roky, třeba možná různé další studie, ale nicméně tento papír jeho, tato jeho studie byla v tomto případě takzvaně schválena, prodiskutována, projednána a prověřena během 24 hodin, což je nemožné. Ve vědeckém světě je to nemožné. Je to to samé, když jsme se bavili o oné studii
studentky nebo pracovnice John Hopkins University. Myslím, že nebyla studentka, já jsem se potom na to díval, ona nebyla studentka, ona pracovala na nějaké fakultě v té John Hopkins University, která udělala rozbor úmrtí ve Spojených státech, zapojila do toho komputery, statistiky a tak dále a zjistila, že k žádnému navýšení úmrtí v roce 2020 do onoho listopadu 22, myslím, kdy tu studii vydala, k žádnému navýšení úmrtí ve Spojených státech nedošlo. Tato studie byla stažena tenkrát po 5 dnech, vyšlo to v review Johns Hopkins University a bylo to po 5 dnech staženo editorem. A což taky věci k tomu promluvili a řekli, že editor napsal, že to stáhl kvůli tomu, že bylo, že prostě to bylo zavádějící, že neměla dobré data a tak dále a tak dále. To znamená, že tohle taky není proces, který klasický proces, kterým se tyto věci takto dělají. Není možné, aby po 5 dnech stáhli takovouto studii, aby do 5 dnů něco takového zrevidovali podle vědců, co jsem slyšel. Takže tady tento Drozdena schválený takzvaný white paper o používání PCR testů k určení infekčnosti COVID-19 prošel celým tady tím procesem za 24 hodin. Všichni řekli, to je absolutně nesmysl. V žádném případě to není možné. Podívali se na to vědci, konkrétně 22 vědců, poněvadž tento papír vyšel, kde to vyšel, já jsem teď zapomněl, bylo to v Euro. Tady je právě důležité, jak jsi načal tu věc, že řada světových mezinárodně uznávaných vědců sepsalo dopis s požadavkem na zrušení této práce Christiana Drostena, na které to je to pohádka taky, no. No, to je taky pohádka. Na které je založené používání těch PCR testů a celá ta pandemie. V popisu na kanále YouTube máte pátý odkaz na web s tímto dopisem Korman Drosten Review. Nicméně, co namítají vědci jako ten základ, na kterém ten jejich dopis je postavený vlastně? Jeden z těch vědců, viděl jsem s ním, nebyl to rozhovor, ale viděl jsem, že napsal něco poznámku, že kdyby byl Drosten jeho studentem na lékařské fakultě a přinesl mu něco takového, tak ho okamžitě vyhodí. Protože on tam napsal, že tohle nemá s vědeckou prací, s řádnou vědeckou prací nic společného. Takže tito, bylo to 22 věd, nebo je to 22 vědců, kteří tento dopis sepsali, jsou to v podstatě, dá se říct, špičky, a ti požadují, aby tato práce byla prověřena a aby bylo zastaveno v podstatě testování, aby bylo zastaveno používání tohoto PCR testu tak, jak je používán teď. V podstatě to samé požadoval i onen Michael Yeadon, onen viceprezident, bývalý viceprezident Pfizeru, který řekl, že má být okamžitě zastaveno tady toto testování, hlavně plošné testování. Michael Yeadon je z Anglie, takže mluvil tam o Anglii, on říká, tady nám začali říkat, že budou plošně testovat, mluvil tam o Borisi Johnsonovi, říká Boris Johnson, řekl, že musíme tady více a více testovat, říká, to je nepříčetnost, insanity. Říkal, čím více budete testovat, samozřejmě tím více budete mít falešných pozitiv a jestli budete testovat, on říkal, že tam snad navrhoval nějaký poslanec, aby testovali co několik dnů stejnou osobu. Takže on říkal, tohle hraničí opravdu s mentální poruchou, protože tohle nemá vůbec už nic společného s vědou. Měli jsme tady, zmiňovali jsme v některém z našich pořadů bývalého patologa z provincie Calgary, který volal, aspoň teda si myslím, že jsme to zmiňovali v některém z našich pořadů. Město Edmonton tady v provincii Calgary mělo slyšení na to, jestli zavedou roušky ve veřejných budovách, mám tušení, že se o to jednalo. A měli takzvanou telekonferenci s odborníky. A mezi jedním z doktorů tam volal i tento patolog, který byl patologem, ale navíc byl profesorem na nějaké lékařské univerzitě, prostě a dobře kapacita, žádný jenom jakoby patolog, který pitval lidi, ale byl to kapacita i v infekčních nemocech.
A navíc tento člověk teď bydlí v Americe a prodává PCR testy. Prodává PCR testy, kity v Americe. A ten volal tady to, přes tuhle tu telekonferenci do města Edmonton a řekl jim tam, to bylo nahrané, bylo YouTube video, cirkulovalo jako šílené tady po sociálních médiích. A řekl tam, tohleto, já jsem úplně nepříčetný, tohleto je absolutní šílenost, co děláte. Říká, přestaňte okamžitě testovat, přestaňte testovat lidi, kteří nemají žádné příznaky. On říká, tady děláte takovou šílenou bublinu, která tohle nemá, on říká, tohle nemá ve světě vědy a medicíny absolutně obdoby, to, co vy tady provádíte, co tady prosazujete. On říká, a já ty testy prodávám. Říká, já je prodávám tady přesně, v Americe. Tak on by měl mít zájem na tom, aby tu bublinu dělali. Přesně. Přesto i on tvrdil, že dělají bublinu. No. Takže tento, na něho bylo okamžitě zaútočeno. Video už dneska na YouTube není. Vydrželo tam, myslím, že měsíc, což jsem byl překvapen. A už na YouTube není a bylo na toho doktora těžce zaútočeno a vědci, kteří tohle to komentovali, tak říkali, no, tak jeho kariéra je over, jako je po jeho kariéře, protože tady tímhle, jako, to je, když ti to řekne někdo, kdo ty testy, kdo se tím zabývá, kdo je prodává, kdo to zná, tak je to úplně jasné. A tady tenhle právě řekl taky to samé, řekl úplně to samé o tom, o čem jsme se teď bavili, o onom cyklování, o onom threshold a hlavně řekl i to, co řekl profesor, ten doktor Michael Yeadon, nemůžete testovat lidi, kteří nemají symptomy, protože v určitém momentu se přestalo mluvit, během léta podzimu se přestalo mluvit o nemocných po světě, máme tolik a tolik nových nemocných, ale začalo se mluvit o cases, o případech. Mm-hmm. Ano, a právě na to upozornili někteří věci, podívejte se na to. Teď nemůžou říct, že jsou nemocní, protože ty nemocné nemají. Spoustu doktorů, vědců řeklo, jak se to řekne, příjmy do špitálu nových lidí nejsou nijak navýšené. A právě proto oni, ti doktoři někteří říkali, to je velice zajímavé, že najednou začali mluvit o případech. Pak zase začaly objevovat zprávy, že vlastně asymptomatičtí, to znamená ti, co nemají symptomy, tak vlastně mají vírus taky a rozšiřují ho a tím vlastně způsobují katastrofu. Jenomže byly na to dělány studie, konkrétně jedna studie, kdy zkoumali miliony lidí a bylo to v Číně, a tato studie byla nedávno ukončena a zjistili, že nic takového se neděje. Že žádní nesymptomatičtí lidé, tedy lidé, kteří nemají žádné symptomy, žádné úkazy, že by byli nemocní, bezpříznakoví, že nic nerozšiřují. Okay? Ale tato studie byla opět, co není v médiích, co není v televizních novinách, tak se nestalo. To právě tvrdil v tom videu i Michael Yeadon. Já jsem to video poslouchal úplně celé, až dokonce, ale tam právě tvrdil, že ti lidé, kteří jsou bezpříznakoví, tak ani they don't transfer anything. Nic nepřenášejí. Jo? To znamená, že to tvrdí i Michael Yeadon. A Michael Yeadon to řekl ještě dávno před tady touto čínskou studií. Přesně tak. Takže vytváření 70 až 90% falešně pozitivních pacientů je přesně ten stavební kámen nafouknuté bubliny covidu. Replikací, recyklací, zvětšování vzorků odebraných molekul, tak aby se dosáhlo takových hodnot a takového prahu, threshold, od kterého už je možné detekovat nález vybraného viru a označit pacienta jako pozitivního na tento vybraný konkrétní virus. Protože téměř všichni máme v našem těle zbytky rezidua téměř všech virů v nějaké podobě. Přesně jak uvádí jejich tvůrce, vynálezce Kerry Mullis, to netvrdíme my, a Anthony Fauci i bývalý vědecký pracovník Pfizeru dr. Michael Yeadon. Ještě bychom měli zmínit, a mluvili jsme o tom mnohokrát minule, ale abychom to probrali všechno hezky pohromadě. Německý advokát dr. Reimer Fulnisch se svým mezinárodním týmem podal nedávno hromadnou žalobu na PCR test u amerického soudu. Víš o té žalobě na PCR test něco více, co se kolem toho děje, co v souvislosti s touto žalobou probíhá, na čem vlastně stojí ta žaloba? V podstatě on tvrdí to, co říkáme my celou tu dobu, že se jedná o uměle navyšované falešné vlny, protože to je také důležité, něco podobné jako u statistik, jo? Když zadáš
nějakou otázku do systému v rámci průzkumu takzvaného ohledně respondentů a znáš ty respondenty, protože většinou ty agentury už mají ty svoje spolehlivé respondenty, kterým zadávají ty otázky různé nebo průzkumy a oni vědí, že se jedná o třeba katolíky z venkova. To znamená, že když jim zadáš otázku ohledně toho, jestli je pro adopci rodin homosexuálními páry, tak když to zadáš katolíkům z venkova a eventuálně ještě z Moravy, tak samozřejmě, že budou proti. A pokud chtějí, aby to bylo proti, no tak to zadají právě těmto lidem a ne třeba kosmopolitním mladým vysokoškolákům z měst, z nějakých velkých aglomerací a tak dále. A něco podobného je to v tomto případě u těch testů, protože ty testy oni nefalšují, v podstatě vytvoří ten vzorek na takový práh, aby ty testy sami detekovaly tu pozitivitu. To znamená, že ty testy nejsou přímo sfalšované, sfalšované nebo zvětšované, jsou pouze ty molekuly tak, aby dosáhly toho prahu detekce pozitivity v rámci toho COVID-19. Takže tak to oni šikovně to dělají, ale abychom se vrátili k tomu Reimeru Fulnišovi, co tedy on se svým týmem podává v rámci té žaloby? Takže Rainer Fulmisch je německo-americký advokát, je tedy původem Němec, ale má licenci na provazování práva jak v Německu, tak v Americe. Je to jeden z advokátů, kteří soudí, kteří dělají velké korporátní případy, to znamená, je to jeden z nich, kteří soudili Volkswagen v aféře Dieselgate. Ohledně emisí dieselových motorů soudili Deutsche Bank, nebo možná ještě soudí Deutsche Bank, soudí velké další nějaké velké korporace a tak dále a tak dále, takže žádný nějaký místní advokát. Podle něho v létě někde na jaře nebo v létě, když se díval na to, co se děje ohledně této pandemie, tak nějak neměl žádné stanovisko k tomu. Nicméně potom byl kontaktován, já už si nepamatuju detaily, pak byl kontaktován, myslím, že doktory nebo nějakými vědci, nepamatuju si, kteří vznesli nějaké pochyby ohledně PCR testu právě. No a on se na to podíval. Původně se nechtěl do těchto věcí míchat podle jeho slov, no ale pak mu došlo, že vlastně tady to zavání nějakým jakoby velkým strašným nedorozuměním anebo podvodem. Takže se pustili dohromady, začínali jako 4 advokáti, takže se pustili do kontaktování vědců, doktorů, začali sbírat materiály, začali studovat, začali sbírat svědectví a tak dále a tak dále. No a někdy na podzim, ke konci léta, na podzim minulého roku, vlastně vyšel na veřejnost s prvním videem, kdy řekl, že několik měsíců sbírali doklady a materiály a že zjistili, že celá tato pandemie, že to vypadá, že celá tato pandemie je založena na používání PCR testů od onoho doktora Drozdena z Univerzity Charité, a na jeho vědecké práci, kterou už tenkrát zmínil, že byla vědci jakoby znedůvěryhodněna. Takže v tomto videu říkal, že začínají pracovat na tom, aby se začínalo pomalu na soudech. Zmiňoval tam, že nejlepší místo pro začátek rozplétání této kauzy před soudy budou Spojené státy a Kanada, protože Spojené státy a Kanada umožňují takzvané class action lawsuits, to znamená hromadné žaloby. A v americké a kanadské právo umožňuje takzvané, a teď nevím vůbec, jak bych to přirovnal k něčemu českému, protože právní český systém neznám, ale znamená to discovery, když soudce uzná, že ano, bereme tento případ, začneme tedy s projednáváním, je tam takzvané discovery, u toho se právě vynášejí na světlo světa velice zajímavé, u toho se nejvíce zjistí právě u případu. Takže on říkal, že kanadské a americké právo je nejlépe postavené na to, aby se začalo bojovat proti tomuto případu používání PCR testu. Snaží se i o to, aby přitlačil německou vládu ke něco v tom smyslu, aby i v Německu byl tento způsob těch class action lawsuits umožněn. Ano. Mimo jiné řekl, že to neřekl v tomto rozhovoru, to jsem slyšel v jiném rozhovoru už z podzimu nebo z této zimy, kdy řekl, že v průběhu jejich dalšího vyšetřování zjistili,
že došlo v únoru, tuším, 2020, že došlo ke... Byl to únor, nebo to bylo na podzim... Promiň, já myslím, že to bylo na podzim 2019. Teď ať mě posluchači neberou vážně, ale prostě a dobře, to ano. Bylo buď před začátkem, anebo na úplném začátku covidové pandemie. Ale myslím, že ještě před začátkem. V jednom z těch minulých pořadů jsme se o tom zmiňovali. Že došlo ke sjezdu politické strany CDU v Německu a že na tomto sjezdu se z nějakých záhadných důvodů objevil doktor Drosden, doktor Wheeler, který spolupracuje s Drosdenem vlastně na tomto. Objevil se tam Tedros, ředitel Světové zdravotnické organizace. Ano, objevili se tam zástupci Billa Melinda Gates Foundation a tak dále a tak dále. Takže říkal, že tohle se dozvěděli, že to je strašně, že to je velmi zajímavé, co dělali všichni tito lidé na nějakém sjezdu nějaké politické strany. CDU je, nedíval jsem se, ale měla by to být Merklova, že jo, hlavní politická strana. Ano, Křesťané. Takže tento advokát říkal, že spolupracuje s advokátními firmami v Americe a v Kanadě a v Německu prozatím, ale v dalším rozhovoru dodal, že už mají spoustu požadavků a žádostí o spolupráci, o materiály a tak dále od advokátních firm z ostatních zemí okolo celého světa. Prozatím podal několik trestních oznámení, podal je i v Německu. Pokud tomu dobře rozumím, tak jsem se díval, že to podává na základě jednotlivých klientů, protože jsem konkrétně viděl papíry jednoho tohoto jakoby trestního oznámení a tam je to v podstatě na základě jednoho klienta, takže tomu nerozumím, té taktice nerozumím, ale v podstatě se začínají rozjíždět asi jakoby takto první vlaštovičky, první soudy, pravděpodobně na základě jednotlivých klientů a k těm class action lawsuits, k těm hromadným žalobám teprve asi zřejmě dojde. Pojďme se podívat na našeho kámoše z garáže, Billa Gatese. Ten byl totiž zachycený v jednom televizním dokumentu, jak mudroval a lamentoval, myslím v dubnu 2020 to bylo. Je to velmi krátké, pustíme jenom tu pasáž. Je to šestý odkaz ve zdrojovém aparátu v popise pořadu na YouTube. Čas 36:43. Now here we are. You know, we didn't simulate this, we didn't practice. Bill Gates tady tvrdí, že jsme nic takového nenacvičovali, na nic jsme se nepřipravovali a teď jsme zaskočeni. Referuje samozřejmě o COVID-19, hovoří se tam právě o těch cvičeních Claydex a Event 201, které jsme probírali velmi detailně v našem předminulém pořadu. Pokud jste to, milí posluchači, neslyšeli, vřele vám tento pořad ze začátku ledna 2021 doporučujeme. Ta cvičení Claydex a Event 201 zřejmě nebyla pro Billa Gatese dostatečným nácvikem a simulací, asi když si takto stěžoval v tom dokumentu, že? Tady jsme právě u toho, někdo si může myslet, že se tady zabýváme konspiračními teoriemi, že tady žvástáme něco, že je to přece ale úplně jinak, ale tady vidíte sami, komu můžete a nemůžete věřit. Cvičení proběhly, jak říkáš, ten ClaidX a ten Event 201 proběhly, ale hned na to, na začátku, pár měsíců potom, strašně procítěně vysvětluje Bill Gates, jak nás to zaskočilo, tato situace, vůbec nevíme, co s tím, takže tady jasně vidíte, kdo lže. Tady jasně vidíte, buď ho postihlo to samé, co Bidena, buď má demenci, Alzheimera, anebo si to jinak neumím vysvětlit. Protože tohleto, jako tady opravdu proto není jiné vysvětlení, než že tady sami mohou posluchači vidět, jak média, jak v podstatě média informují. A kdyby tam existoval nějaký žurnalista ještě v některých médiích, tak by se hned pozastavil a řekl, malý moment, jak nevíme. Tady bylo cvičení, že? Takže tady jasně vidíte, kdo vám lže, kdo tady... Jak oni to umí zahrát, to je neskutečné. Tak. Člověk by to uvěřil, kdyby nevěděl o těch cvičeních. A Billa Gatese, když sledujete jeho hovory, tak on vždycky s úsměvem, on působí strašně charismaticky a tady máte, tady je další taková, nevím, jak by se to řeklo, culprit, je to anglicky, je to... Tady vidíte tyto charismatické lidi, kteří se dostávají v posledních letech nebo dekádách do popředí, že on je to Bill Gates. V Americe tenkrát přišli na Obamu, který nebyl ničím. Obama nebyl nikým.
ale byl velice charismatický a vlastně obalamutil celý svět svým přístupem. Tady v Kanadě máme, že jo, našeho Justina Trudeau, spoustu lidí pro něho volilo jenom proto, že byl cool, že byl mladý a prostě furt se usmívá, směje se, on se neroštiluje, jak opoziční konzervativci hří mají a tak, ne, on to bere všechno v pohodě, on se tak směje a všechno bude dobré, všechno se dá změnit. Tohle jsou určité typy lidí, když si na to člověk zaměří, Bill Gates, Obama, tady tenhle ten náš Trudeau a podobně, těm lidem to jsou velice důvěryhodní lidé a ať lžou, jak lžou, tak lidi jim věří, protože v podstatě každý má v tom svém povědomí zafixováno, že chcou věřit tomu, že je někdo, kdo nad nima drží ochranou ruku, kdo se o všechny věci postará a že všechno bude zase dobré a tak, jak to bylo předtím. A kdo se o ty všechny věci postará, kdo nad námi drží ochranou ruku, to je právě Bill Gates. A náš Kill Bill vedle své posedlosti vakcínami má svá další tajemstvíčka minulosti a to, že investoval 423 milionů dolarů do ropných korporací. Nebo co se vlastně o něm psalo před 8 lety a tyto informace jsou takně zapomenuté u zeleného Killa Billa? No za ty celá léta on investoval, to vycházelo v různých finančních a dalších publikacích, kdy Bill Gates byl nesčetněkrát chycen, že jeho nadace investovala do velkých ropných korporací a do největších korporací, které byly největší znečišťovatelé životního prostředí, životního ovzduší. On se potom některých těch investicí jakoby vzdál, aby následně na to za několik let poté bylo zjištěno, že má ještě větší investice v dalších korporacích a tak dále, jo, že je tam přesunul, takže to, Gates, pokud řekne, že mu jde o životní prostředí, pokud procítěně vykládá na těch svých TED Talks a tak dále, jak zachrání celou planetu, tak je to absolutní hypokrat a lhář, tam není ani špetka, to je znovu tady o tom mluvím, to je krásný lhář, to je prostě tak důvěryhodný lhář, že to nemá obdoby. Takže tady vidíme, tady máme důkaz číslo 2 pro dnešek. Opět lže, zavádí a lže a lže a lže. Takže potom se musíte zeptat, no a jak je to s těma vakcínama teda, že a s dalšíma věcma? No samozřejmě, protože britský deník Guardian o jeho investicích do ropných společností psal také v roce 2015, znamená, že on v tom pokračoval, on s tím pokračoval, nepřestal několik let. Dokonce chtěli po jeho nadaci ELEK vyjádření. Vyjádřil se k tomu nějak? Kill Bill, nebo utekl, nebo vůbec se k tomu nepostavil nějak? To není nadace. ELEK je, on se distancoval od některých věcí, ale ELEK, píše se to A-L-E-C. E-C, ano. Je v podstatě stínová vláda Spojených států, když se na to člověk podívá. Ale jsou totiž jakoby lobistické sdružení. Už před lety vyšlo najevo, že spoustu zákonodárců amerických schválí tyto zákony, tak jdou na setkání se zástupci ALEC. Ti to je přizvávají na svoje jednání, tam jim předloží zákon, který chtějí, aby ti to zákonodárci protlačili a podepsali, a takto se tvoří spousty a spousty zákonů. Tohle je obrovský problém ve Spojených státech a právě tento ALEC pracuje i pro Billa Gatese. Že jo, je to, dá se říct, že je to jakoby takové zjednodušeně sdružení lobbystů, ale velice, velice vlivných, kteří nutí takový prostředník mezi korporátními zájmy a americkou vládou, kteří nutí nebo přinutí jakýmkoliv způsobem zákonodárce přitvářet zákony tak, aby přesně sedly jejich klientům ALECu. To znamená mezi jiným, aby sedli třeba i Billu Gatesovi. Tam byly takové různé aféry, kdy v minulých letech, kdy někdo z novinářů se zaměřil na nějakého senátora v Americe nebo kongresmana, podezříval, že se schází s těmito lidmi
ale nemohl najít v oficiálním jeho knížce návštěv, tak nemohl o ničem takovém najít zmínku. Takže ho chvíli sledoval a zjistil, že tento kongresman nebo senátor pravidelně chodí hrát squash a pravidelně to hraje s určitými lidmi. A když se ten novinář podíval na to, co to jsou za lidi, s kterýma se schází, protože tam docházelo k vyměňování nějakých dokumentů právě během přestávek nebo po hře a tak dále, jo. Takže vlastně zjistil, že to jsou zástupci Aleku, že to jsou lidé z Aleku, z této organizace. Takže tento senátor, kongresman se v životě s těmito lidmi oficiálně nesešel. On chodil hrát squash každou neděli ráno nebo něco podobně. A tak se potom novinář díval, kolik těch zákonů, jaké zákony schvaloval a komu ty zákony takzvaně sloužily, šly na ruku a tak dále, ano, takže tohle Alec je obrovský problém ve Spojených státech pro Američany v podstatě, ale znovu většina Američanů o existenci tohoto spolku nemá, i vlastně jejich stínové vlády, dá se říct, nemá nejmenšího tušení. A tady jsme u základu problémů takzvané demokracie. Jaká demokracie? Pro koho politici pracují? Politici pracují za prvé pro sebe, za druhé pro svou politickou kariéru, na třetím místě je jejich politická strana, co řekne takzvaný bitch, ten whip té politické strany, budete volit takto a takto. Dále pak pracují pro své campaign donators, ti, co jim dávají sponzory. Peníze na kampaně, kdo sponzoruje jejich peníze na kampaně, a mezi ně patří i Alec, protože přes Alec jde spoustu darů a tak dále, takže i o jaké demokracii se tady hovoří? Demokracie je dávno mrtvá. Před lety vlastně toto veřejně prohlásili profesoři, nepamatuji si, které univerzity, kteří studovali stav demokracie ve Spojených státech a došli k závěru, že ve Spojených státech už dávno demokracie není, že Spojené státy se mají správně nazývat oligarchií. A to je jedna z největších univerzit, nespomněl se na jméno, ale byla to jedna z největších univerzit ve Spojených státech. Přesně tak. Jedna z věcí právě, kterou budeme probírat v souvislosti s Billem Gatesem, bude třeba i ta, že Bill Gates teď se rozhodl sponzorovat z větší části experimentální projekt Harvardské univerzity ve Švédsku. Oni to dělají, že vypustí několik testovacích balónů, pokusných balónů, které budou střikovat aerosolové částice do atmosféry a tím přispívat k tomu, že budou odrážet sluneční paprsky zpět do vesmíru, takzvané globální stmívání. Bude to jeden z experimentálních projektů, což se jedná v podstatě o ovlivňování počasí z letadel. Máme na všechno samozřejmě vládní dokumenty, to bude jeden z našich příštích pořadů a takovou ochutnávku, milí posluchači, na co si můžete třeba i těšit. A tento projekt právě také z větší části sponzoruje Bill Gates. Tak to jenom tak na okraj, to bychom nebyli my, abychom si do našeho kámoše z garáže Billa Gatese trochu nereply, to by nebylo ono. Ale pojďme na další část našeho pořadu. Bavili jsme se tu o PCR testech, ale druhé testy, které se plošně používají, jsou antigenní testy. Ty jsou ale snad ještě horší než PCR testy. Zmíníme je opravdu tedy jenom na okraj, protože už nemáme příliš času, protože ty se dají alespoň sfalšovat tak, že zvětšujete a zvětšujete, replikujete, recyklujete, až tu jednu starou mrtvou molekulu vykřesáte a můžete označit dalšího pozitivního. Ale třeba člen rakouských svobodných Michael Schnedlitz se pokusil dokázat neúčinnost koronavirových testů zvláštním experimentem. Na rychlý antigenní test použil kolu, do které ten test namočil a výsledek byl pozitivní. Máte to jako devátý odkaz v popisu pořadu na YouTube. Podle odborníků, ale politiků v pokus prý nic nedokazuje. Jak se na to díváš ty? Dokazuje to něco? Já si tady s dovolením taky naleju ten nápoj. Myslíš, že stačí obyčejné zero, nebo bych byl pozitivní, musím jít do originál Pepsi, abych byl pozitivní? Pokud nebudeš používat PCR test, tak si OK. Teď právě jsem se napil té koli, tak jsem pozitivní na COVID, přátelé, bacha na mě. Tak, jo. Tohle jsou přece věci, které už vycházely na jaře, kdo to byl? To byl prezident nějaké Africké republiky, který si nechal otestovat pomeranža a různé další věci, které našel na trhu. Papája tam byla. Jo, a všechno to bylo a spoustu z toho bylo pozitivní na COVID-19, jako tohle je. O těch antigenech, o tom nemůžu říct nic víc, protože jsem se na to nikdy nedíval, ale jak si uvedl, to, co jsem zaregistroval o těch antigenních testech, je to, že tito různí vědci a lékaři řekli, že ty antigenní testy jsou ještě méně přesné,
než, nebo více zavádějící než ony PCR testy. A já bych chtěl znovu tady zdůraznit jednu zásadní věc. A mluvili jsme o tom minule, ona Dolores Cahill, Michael Eden, který sice je v důchodu, OK, patolog z Calgary, který volal na zasedání městské rady v Edmontonu. Všichni tito doktoři riskujou tím, že promluví, anebo vědci, tak doktoři nebo vědci, tak tím, že promluví, tak riskují svoje kariéry, riskují svoje jméno do budoucna, riskují to, že se od nich odtáhnou samozřejmě jejich vědečtí a lékařští známí, protože stejně tak, jak to bývalo za komunismu, s těmi špatnými lidmi se nesmíme stykat, protože se to prostě nenosí a tak dále. Proč by to ti lidi dělali? Z jakého důvodu bych se chtěl zeptat posluchačů, vy, kteří máte dneska práci ještě, z jakého důvodu byste si otevřeli pusu a začali vykládat něco v práci, když budete vědět, že vás odtamtud vyhodí a další práci už nenajdete? Proč byste to dělali? Proč byste riskovali tady toto? To byste museli mít nějakou mentální úchylku. Nicméně tito doktoři, pár z nich a vědci, toto s tímto vycházejí ven, takže tady už musíte vidět, že ta situace bude opravdu asi velice akutní. A já vím já znám několik doktorů ze Spojených států a nebo i zdravotního personálu a bylo mi řečeno, že nikdo z nich se neodváží ani pípnout, nedávají nic na Facebook. Všichni z nich, teda když s nimi mluvím, tak je to, jako byste poslouchali mě, abych řekl pravdu, tak spoustu ze svých vědomostí nebo jsem byl naveden na spoustu zdrojů a tak dále jimi také. Bylo mi řečeno, že mezi doktory jako koluje spoustu materiálu, takže některé jsem viděl. Takže tito doktoři mají úplně ty samé názory, které tady slyšíte od nás, ale nikdo z nich si nedovolí ani pípnout. Jedna mi řekla, že v žádném případě ani na nic nereaguje na Facebooku, Twitter snad ani nemá a mezi zdravotním personálem okorem na 1000% ví, že sdílí stejný názor, nic neříká, předstírají, ano. Takže tady jsme kdysi nadávali v Čechách se kdysi nadávali na komunisty a na nesvobodu a na to, jak nesmí člověk nic říkat, hlavně nic neříkej ve škole, co se doma řekne a tak dále, ano. A kde, jsme zase tam, kde jsme byli, akorát, že za komunistů vás nezničili finančně, kdy skončíte na ulici a tak dále, ano, mohli vás někam do kotelny přeřadit a podobně, ale tohle to, co se děje teď, tak tohle to je síla. Takže, ale to jsem odbočil, takže když by si chtěl někdo udělat jasno v tom, co jsou ti doktoři a věci, proč vůbec takové věci vynášejí, jako jestli z toho mají, že z toho musí mít nějaký finanční přímnos, nebo to dělají z nějakého důvodu, ne, tito doktoři je vidět, že ztrácejí své pozice. Dolores Cahill poté šli jak pouzenem, tu dokonce ona dělala něco pro Evropskou komisi, pro něco v Evropské komisi, v nějaké radě Evropské komise nebo něco a okamžitě ho tam tu vyhodili. Potom, co přišla s tímto videem, že bylo po pandemii na jaře v roku 2020 a od té doby už se nic neděje. Když vylezla s tím videem, tak za pár týdnů, myslím, na to ji odtamtud vyhodili a ztratila i spoustu dalších nějakých jakoby pozic nebo podobně, ale ona se jenom se tak zasmala, mavla nad tím rukou. Ona je aktivní, myslím, že v jejich lokální politice v Irsku nebo jako v irské politice. Mám tušení, že vede nebo založila nějakou stranu a ona má na to prostě svůj názor a takže tito doktoři to nemůžou přejít jen tak, oni vidí, že je v podstatě ohrožení celý svět, takže promlouvají. Nemají z toho žádné finanční zisky ani kariérní postupy. Pojďme na poslední část našeho rozhovoru, na poslední téma, které tu máme na dnešním programu a toto téma je velmi chmurné. Stále více světových vědců prohlédlo a poukazuje na skorumpovanou Big Pharma mafii. Jednou z nich je Brandy Vaunová. Brandy pracovala dříve ve farmaceutickém průmyslu a když pochopila, jaké riziko očkování představuje, rozhodla se proti tomu vystoupit a založila organizaci Poznejte riziko, Learn the Risk.
veřejně agitovala proti jakémukoliv očkování. No a co se nestalo, byla nalezená mrtvá jejím 9letým synkem. Máte to jako 10. odkaz deník Tesan v popisu pořadu na YouTube. Je to jedno z řady sérií záhadných úmrtí vědeckých a lékařských odpůrců očkování. Ty jsi nějaká videa z Brandy viděl, co o ní víš, nebo i nejenom v rámci těch videí, ale co víš vůbec o Brandy Vaunové, protože ona prodělala velmi zásadní přerod v tom jejím postoji proti očkování, protože ona pracovala ve farmacii a potom, když prohlédla, tak naopak vystoupila, je v podstatě whistleblowerka. Ano, byla, pracovala pro firmu Merck a farmaceutickou a právě během své kariéry zjistila, že oni farmacie a vakcíny a tak dále nejsou to, co jim bylo, nebo co je veřejnosti předkládáno, a došla k různým závěrům a založila právě nadaci, nebo jak se to dá říct, Learn the Risk, to znamená poznejte risk, nebo naučte se o riziko, ano, poznejte riziko. A začala tvrdě jít proti vakcínám a proti farmaceutickému průmyslu. To znamená, že se postavila, že se udělala úplnou otočku. V podstatě tohleto se dá říct o spoustě doktorů, kteří jsou a vědců, kteří jsou nyní velmi, kteří jdou nyní velmi tvrdě proti vakcínám. Většina z nich tady toto poznala na vlastní kůži, to znamená, došlo k zranění nebo k úmrtí buď jejich dětí, nebo děti jejich známých a tak dále. Takže tady tato se stala významnou whistleblowerkou, vzala to na veřejnost, tím přes tu její organizaci, no a bohužel a už není mezi náma. Dalšími oběťmi jsou vědci, kteří pracují na covid výzkumu, respektive pracovali na covid výzkumu. Mnozí byli zavražděni a jiní zemřeli za podezřelých okolností. Tak třeba ruský vědec Alexandr Kaganský byl bodnutý nožem a vyhozený z okna v jeho bytu ve 14. poschodí věžáku v Petrohradu, anebo sám se bodl a sám vyskočil, potom to se bodl a to se zabil, tak sám vyskočil z toho 14. patra, to nevím. Odkaz číslo 11 máte, agentura Interfax. Frank Plummer, který pracoval v Kanadě na výzkumu koronaviru, byl zavražděn v Kenii i hned poté, co tisk zveřejnil, že byl klíčovou osobou čínské biologické špionáže. Co víme o Franku Plummerovi? Frank Plummer byl významným výzkumníkem nebo pracovníkem výzkumu. Zvláště se proslavil tím, že udělal řadu výzkumů ohledně pandemie, ohledně viru HIV, AIDS. A takže to byl taková to, jakoby dá se říct, dost velká kapacita. A jeho smrt jakoby není, nedá se říct, že by tam byly nějaké otázky, no tak otázky jsou, můžou být vždycky, ale v podstatě skonal na veřejnosti při přednášce před přednášejícími, před podíváky. A mimo jiné je tam taková zajímavost, což jsem netušil, ale vyčetl jsem to v článku, který jsem mi poslal, že se dokonce poddal experimentální operaci mozku, aby se vyrovnal s adikcí na alkohol, s alkoholismem. To je taková zajímavost jako na onom Franku Palmerovi, ale jak říkám, jeho smrt se stala na veřejnosti, takže tam se nedá mluvit o nějakých záhadách. Pak tady máme profesora Bing Liu z Univerzity v Pittsburghu v Pensylvánii ve Spojených státech a ten byl zastřelený těsně předtím, než publikoval objev týkající se buněčného mechanismu, který je základem COVID infekce. Co víme o něm? Bing Liu byl čínský vědec, který pracující na výzkumu koronavíru přímo, který žil a pracoval ve Spojených státech. Byl výzkumným asistentem na katedře výpočetní a systémové biologie na lékařské fakultě Univerzity v Pittsburghu. A tato univerzita v Pittsburghu po jeho smrti vydala prohlášení, v kterém se mimo jiné psalo, že profesor Liu byl na pokraji velmi významných zjištění k pochopení funkce buněčných mechanismů, které jsou základem infekce SARS-CoV-2
a buněčného základu následujících komplikací. Budeme se snažit dokončit to, co začal ve snaze vzdát hold jeho vědecké dokonalosti. Pan profesor Liu bylo mu 37 let a v případu jeho vraždy, tam se jednalo o vraždu, v případu jeho vraždy se dostalo pokrytí v americkém a čínském mainstreamu. A detaily jsou takové, že byl nalezen mrtvý ve svém domě 2. května 2020. Jeho práce na koronavirech vedla ke spekulacím, že jeho vražda souvisela s jeho prací, ale policie z Pittsburghu uvedla, že se jednalo o vraždu a sebevraždu. To znamená, že tam došlo k tomu, že je jako vrah byl jmenovaný 46-letý softwarový inženýr Hao Gu, takže Číňan také, a policie uvedla, že vražda byla výsledkem sporu o intimního partnera a že po vraždě profesora Liu se tento softwarový inženýr vydal do svého auta a tam se zastřelil, protože ho našli kousek od domu zastřeleného ve svém autě. Takže tolik oficiální verze. Poslední Gita Ramjiová zkoumala léčbu a prevenci HIV a ta zemřela krátce poté, když se z Londýna vrátila do Jižní Afriky. To mě opravdu připomíná tu řadu záhadných úmrtí ve spojitosti s uveřejňováním materiálu na Wikileaks o rodině Clintonů a další americkém deep stateu Setridge, že? No, mě také o tom pořád ohledně záhadných úmrtí. Probíhalo to před volbami v roce 2016 a tohle je opravdu dechberoucí a vypadá to, jako by kdo si likvidoval nepohodlné výzkumníky, lékaře, odborníky, vědce. Když je to samozřejmě spekulativní, my nemůžeme s jistotou tvrdit, a to ani nechceme, že opravdu byli zabití právě proto, že byli na pokraji výzkumu něčeho opravdu převratného, co by postavilo na hlavu tu současnou pandemii. Ale když to skládáme za sebou, je to přinejmenším opravdu velmi záhadné. Je to divné, je to tak samo, bavili jsme se dneska o tvůrci nebo vynálezci onoho PCR testu, a panu Kerry Mullis. A Kerry Mullis zemřel v roce 2019 na podzim. Myslím, že v září nebo v říjnu. Září. Takže tady, před začátkem vlny. Tady, kdybychom chtěli vytvářet konspirační teorie, tak bychom řekli, že ho prostě někdo odpravil, aby se nemontoval do zneužití jeho PCR testu. Což by se dalo vyvrátit tím, že no, on se montoval do zneužití PCR testu už během AIDS pandemie a stejně to ničemu nepomohlo. Fauci se stal multimilionářem a spoustu lidí údajně nevinných, kteří AIDS neměli, zemřeli na léčbu Fauciho drogou AZT a nic se nedělo, takže to je těžko. Před lety byly záhadná úmrtí, se psalo o záhadných úmrtí doktorů na Floridě, že to byly všechno doktoři, kteří se zabývali naturopatií a tak dále a tak dále. My jsme kdysi před lety dělali pořad, nebo jsme se zmiňovali v jednom z pořadů o úmrtích bankéřů, nebo lidí, kteří pracovali ve financích a v bankovnictví, kteří šli na střechu budovy banky, kde měli jednání, tak o přestávce se vydali na střechu a skočili dolů, že a tak dále, ty různé velice, velice směšné vysvětlení jako sebevraždy, že kdy se tam někdo zastřelil, začal střílet tím nastřelovačkou na hřebíky 21krát, nebo jak to tam bylo, až mu teprve došlo, že když se postřílel po celém těle, tak se asi nezabije, tak se dvakrát střelil do hlavy tou hřebíkovačkou, že. To jsou všechno stejná témata, jako nikdy se pravdu asi nedozvíme, že? Jsou to záhadné věci, my budeme samozřejmě zkoumat dál tyto souvislosti a budeme přinášet další informace, pokud máte nějaké postřehy, milí posluchači, podněty, na které bychom se mohli zaměřit, na které byste nás mohli navést. Budeme rádi, když nám zanecháte komentáře pod tímto pořadem na kanále YouTube. To by bylo všechno. My musíme končit, protože nemáme tolik toho času už do konce toho dvouhodinového okna v rámci dotace, kterou máme vyhrazené pro každé pořady. Takže Láďo, já ti moc děkuju za dnešní pořad, za informace, které jsme mohli dnes probrat v rámci umělého navyšování PCR testů. A budeme se těšit na další pořady někdy příště. Hezký večer, ahoj. Nasledanou posluchačům, ahoj Vítku.
Tento i ostatní pořady si můžete, milí posluchači, stáhnout nejenom na stránkách Svobodného vysílače, ale prosím klikněte tady na kanále YouTube pravo nahoře na obrazovce na tlačítko odebírat, respektive přihlásit se k odběru tohoto kanálu, pokud jste tak ještě neučinili. A pokud chcete, klikněte i na symbol zvonku, který vám zajistí, že vám do e-mailu přijde pokaždé upozornění na vysílání nového pořadu, který odvysíláme tady na kanále YouTube na Svobodném vysílači studia Tapin Rádio. Od mikrofonu vás zdraví Vítek, já vám přeju ničím nerušený poslech dalších našich pořadů a těším se s vámi příště opět na slyšenou. Hezký večer. Prosíme, pomozte nám s propagací kanálu studia Tapin Rádio Svobodného vysílače CS. Pokud se vám tento nebo jiné pořady na tomto kanále líbí, klikněte na vaší obrazovce na tlačítko s nápisem sdílet a vyberte sociální síť, na kterou pořad nasdílíte. Jde o pouhých pár desítek sekund vašeho času. Děkujeme.